Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou U, plný kruh a pokračujeme druhým cvičením. Jaké je zde zadání? Děkuji. Přečti sloupce. Pustíme se společně do čtení sloupců. Jste připraveni? Děkuji, jdeme na to. U. Mu. U-lu. U-su. U-pu. Poslední dva sloupce. Tady bude krátké U. Lu. Su. Tady máme dlouhé. Mu. Výborně. Tak teď vás poprosím, ještě si přerušte video a přečtěte si to samostatně. Vraťte se, ještě budeme procvičovat tohle cvičení. Přerušit video. Děkuji. Tak ještě jednou pro kontrolu. U, mu, u, lu, u, su, u, pu, lu, su, mu, pu. A jdeme procvičovat a pustíme to rychleji, na rychlost 3. Mu. U. Lu. U. Su. U. Pu. Lu. Mu. Pů. Výborně, zvládli jste to. Tak nyní ukončete video a jděte se někomu pochlubit, jak perfektně zvládáte druhé cvičení.